What's up, vidíte u dalšího videa. Dneska jsem tady v profesionálním gamerově studiu společně s gamerem. Čau, gamere. Ano, dneska je tady se mnou gamer, ale gamer bude mít svoji webku. Gamer mi ukázal hru, kterou si koupil. Mario je můj oblíbený animovaný charakter. Jo, můžete poznat moje ponožky. Reprezent Mario, díky Lucky, můj batoh, boom, Mario. No a na Switchi je teď Super Mario Bros, což je prostě oldschoolová klasika, plošinovka z boku, která se dá hrát v multiplayeru. No a když jsem dneska dojel za gamerem, tak jsme si řekli, že bychom si to mohli zahrát. A bylo to tak dobrý a přišlo nám to tak vtipný, jak u toho rageujeme, že jsme se rozhodli, že to natočíme. Jdeme na to. Ukážeme vám na začátek jeden level, který je jako jednodušší, abyste měli představu o tom, co se tam děje. Ale pak se vrátíme na naší rozehranou hru, protože nikoho nebaví tutoriálový levely. My jdeme rovnou na ty hardcoreový, že jo? No, ano, teďka dáme teda ten easy a pak ten těžký, ten je úplně vlevo, když už mám jeden praporek. A to je těžký. Tak pojďme. Dej jednoduchý level první. Mm-hmm. Luigi! Mario! Gamer je za Mario, já jsem za Luigiho, pojďme dát OK a jdem na to! Pojďme na jednoduchý level, klidně dvojku, ježiš Mario, to je easy. Easy jak dva cheesy. Druhý level, a ty máš 9 životů dokonce. Já mám 9 životů, já jsem ready. OK, já můžu jít střílet dokonce. Tady, vem si květinku. To bych byl hajzlík, kdybych ti sebral, co? No, to jo, kdybys mi sebral obě. Super Mario Bros. Nejspíš znáte z toho, že tam prostě hrajete za Mária a procházíte tuhle mapu sami. My s gamerem jsme se rozhodli, že půjdeme spolu, protože Super Mario Bros. Jakože bráchové. Jako kámoši. A nebo jako kámoši, ale tím vlastně říkáte bráchové. Gamere. Ale... Jo, já myslel, že jsem ten... Ne, já jsem ten zelenej. Jo. Ne. Já jsem teď mohl dát stejnou výmluvu, ale bylo by to moc prostě předvídatelný, tak... To bylo mega těsný. To bylo mega těsný a pojď tady slide. Ne, tady nebo buj. Sliderino. Jo, vlastně, jo, můžeš, no. A. Dobrý. Předhonil jsem tě. Gratuluju. Yes. Jo, dobře, tak já se zmu tu dole. Vem si houbičku, já si beru kytičku. Počkej. Jo. Nemám zač. Právě jsem ti zachránil krek. Jo? No, takhle vypadají ty jednodušší levely. Prostě jdete, jo, skoro ani neumíráte, protože to je moc jednoduchý na to, abyste umírali, že jo? Byl by to pod vaší úroveň. Vůbec jsme tady ještě ani jednou neumírali. Že ne, Gimre? Ne, ani jednou jsme neumřeli celou dobu, co to hrajem. Ne, určitě ne. 100%. Hej, já se kloužu pozadu, vidíš to? Já taky. Já jsem teď akorát se rozhodl, že si dám pauzu, malou. Víš, Gimre? Tak pojď ke mně, ať tě zaktivuju a ment přišel o život. Počkej, ty máš stále, jde. Ano, měl jsem jich 9, ale... Ano, přišel jsem o druhý život. Takhle to funguje, to jsem vám chtěl ukázat samozřejmě ten systém, že když jako přijdete... A pojď třetí. Když spadnete, tak... Dej mi to houbu. Dobrý. Oh. Když spadnete, tak vzhledem k tomu, že jste v multiplayeru, tak nejdete od začátku, ale váš kamarád vás může oživit tak, že praskne bublinu. A nebo že ta bublina... Pojď, rozebehni se. Kdyby já to udělám? No. Já to udělám. Co to bylo? Viděl jsi, co se stalo? Mě to nějak zaseklo úplně. To vůbec nebyla moje chyba. Absolutně. O, viděl jsi, co jsem udělal? Já jsem zaktivoval tajný portál. Jak tajný portál? No tady ten. Jo, fazolky. No, tajný portál, fazolovej. A ty tam bude taková ta hudba od skláča. Yes. OK, ale tady nic není. Moment, na druhou stranu, pojď na druhou stranu. Aha. Moment, není tady něco, na co bychom měli přijít? Máme na to... OK, už to chápu. Přišel jsem na to. Já se už bude konec, jo. Počkej, stůj tu.
Já ti nemůžu utýct vlastně, že jo? Tak já když utečíš, tak mě to zabije, nebo mě to prostě schodí dolů. No jo, no gamere, tak musíš být rychlejší. Když nebudeš rychlejší, zemřeš. Tak jo, běžím. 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 Okay, kdybychom se dotkli, toho stožáru nahoře, mohli jsme mít život navíc, ale hej, máme 7 a 8 životů. Proč bychom to potřebovali? Nepotřebujeme. Hej, what is? Ale tyhle levely jsou pro děti. Tahle hra, game ne, řekni jim to. Tahle hra je od 3 let, 3 plus, máme takovou zkratku, kterou rádi používáme. Tuhle hru jsem hrál i s Jirkou a ještě i s Alkanem a můžu říct, že ty další levely jsou fakt šíleně jednoduchý. Opravdu 3+, takže můžeme dát třeba... Já bych šel na ten, který jsme hráli předtím, než jsme začali natáčet. Já si myslím, že možná i tady ten bude stačit. Gamer, to bude jednoduchý. Pojďme dát nějaký dobrý boss fight. Tohle je level, u kterého jsme se na chvíli zastavili, když jsme hráli. Nemůžeme úplně zaručit, že ho zvládneme projít, ale pokusíme se o to. Gamer, zandej ho tam! Tak... Jo. Počkej na mě. Moment. Ne, pozor. Ať nás to nesvakne. Tady to je v pohodě. Ne, co se stalo? Ty jsi zdal do bubliny. Dobrý, to bylo omylem. Dobrý, jo. Mám teď ledový fireball, ale to by bylo trošku kravina. Pozor, hele. Dobře. Šoupni ho tam. Můžeš zmrazit i ty plameny. Jo, je pryč. Posluš si. Je tady moc málo místa pro nás dva, já se posunu s dovolením. Dobrý, pryč s tebou! Tak, teďka jdu já, počkej na mě. Yes, můžeme. Dobrý. Vem si ho, je tvůj gamer. Zahoď ho! Proč jsi to udělal? Ne, svakne nás to? Dobrý. Tady je taková část, uvidíte za chvíli. Která je trošku triky, jo? Může to být maličko nebezpečný, když se nedáte pozor. Pojď. Dobrý, jsem v klidu. Dočkej času jako husa. Kvasu. Co kdybych teď odešel, co? Mám odejít? Tak jo, následuj mě. Ne, počkej. Promiň, okej. Okay. Víš o tom, já mám jeden život. Ty máš jeden život. No, ten boss nebude úplně jednoduchý, bych řekl. Hele, game ne. Bez ztráty na životě, to zvládnem. Jelej! Pop! Ty krásu, pojď, teď ještě. Vem to! Neberu to, prdím na to. Vem to! Tak si vem tady to! Ne, já to nemůžu sebrat. Jau! Ach jo. Tady bude to probíhací a to je těžké. Já vím, gamer. Počkej, já jdu. Tak pojď, já jdu za tebou. Já jenom jako, že si ho neměl jako sundat. Od toho jsem tu byl já, dobrý, tady, pojď. Tady já je to ten proběhnu, checkpoint? Jo? Já to proběhnu. Ne, ten už byl. Ještě jednou. Tady by měl být checkpoint, ne? Počkej, tady už není checkpoint. A ty jsi mrtvej. Jak mám zvládnout ten boss fight sám, gamere? Teď, jestli dám sám toho bose, při tom, co na mě přihlížíš, tak to bude celkem trapný, ne? No, já bych řekl, že to bude dobrý, že ho konečně porazíme. Jako jo, ale nemůžeme být takový jako... Hele, to je on, tenhle křeček, nebo co to je? Ten po mně bude házet jeho koule. Teďka poletí hořejškem, no jasný. Klasika. A teďka ze spoda? Klasický křeček. A teď spodem? Jo. Dobrý. A skočíš na něj. Yes, dobrý. Do středu. Hop. Tak. Pojď znovu. Ještě jednou. A teďka se a teď probere. Se probere. Už to máme nacvičený trošku. Tak pojď. Spodem skok. Spodem. Dobře. Ty bude oříšek. Aha, tak no. Tak teď teďka musí být oříšek. Cože? Co? A pozor, teďka nenech se. Jo, dobrý. Dobrý.
dalšího mám. Tak jo, nádhera. Ještě jednou. Nádhera. Naposled. Tak. Naposledy. Pozor. Okay. Poslední život. Pojď, jak teď? Je teď. Dobrý. To, co? Pojď. Yes, já se ho vypnul na první pokus, dej mi high five, yes, tohle jsme tady dělali předtím třeba půl hodiny a vážně se nám to povedlo na... Počkat, to znamená, že jsme teď prošli boss fightem a můžeme jít do další stage. Si můžeme vybrat, zapůjdeme do ledového království, anebo do... Já nemám rád hrozně vodní levely. Takže... Ale hrozně nemám rád vodní levely. Takže do ledu. Ok, šel bych do ledu. Tady jsem ještě nebyl. Jo, když máte ořech, tak můžete takhle plachtit, máte takovej wingsuit. A ještě se vyboost. A můžete dělat double jumpy. Cože, ty můžeš na tu hvězdu? Počkej, na hvězdu? To je jako na? Aha. No, tady máš. A tady jsme rovnou dostali žaludy. Ach jo, tak jsem je dával. Pozor. Co to pod náma, ty nůžky? No to tě asi zabije, bych. Předpokládal bych, že ti to tak ne, jako... Ne, tam je ta hvězda, ono to není moc vidět, ono to trošku splývá. A já jsem taky myslel, že to je v pozadí. OK, Gamere, tohle není pro nás žádný těžký level, jenom bych to chtěl říct. Proto jsi teďka ubral. Gamere, to bylo schválně. Jo, aha, ona se roztočí. Ta hvězda se... Podle toho, kde stojíš. Řekl bych, že asi pro jistotu počkám, ať nás to jo, tak mohl bys počkat. Kámo, to nejde. Já to dám. Musíš vyskočit nahoru na ten střed a tam počkat. Dobře, počkej na mě. Sleduj mistr, kámo. Jo. Za chvilku jsem u tebe, jo? OK. Vidíš? Dal tam ta želva na to, aby jsme si mohli sebrat tu zlatou coinu, ale jakoby neriskoval jsem to. O, tak vidíš, můžu vzít tu hvězdu. Vem jí. Nice. A jdeme. Jdem dál. Máme jednu ze tří. Tady jsem si tak jenom ťuknul. O, to jsem měl udělat asi obráceně, ale nejsem si jistý. To jsem trošku pokazil. O, ne, kámo, já to přeletím. Ty to můžeš přeletět, já nemůžu. Ne. Počkej, můžu slidenout i tu kitku nebo ne? Můžu jí slidenout. Co? Tam byl tajný průchod. No jo, no. Ne, kitku nemůžu slidenout. Ale máš tady... Počkej, hned si to vezmu, jenom... Prosím tě, neseber to mě, jo? Ne. Gamere! Sorry. No tady jsou stejně hvězdy, u těch mi to nepomůže. Ne, tam jsou čtyři a ty máš tu lítací, ten lítací obleček. Pojď, skoč, vem ten checkpoint a rovnou mě praskni. Bum. Ne, ty noty nesnáším, kámo. Oh můj bože, já jsem tak soustředěnej. Kámo. Co, jsi mrtvej? Ne, ty noty. No musíš se hodně vyskočit, jo? Já nevím, jak se to dělá. Dělej, běž, než... OK, tak já počkám, pohodě gamere, žádnej stres, máme 94 vteřin na to, abychom se dostali do cíla, že bys to měl udělat, hned. Pojď. Tak pojď, klikej, naklikej se. Delikatesa. Jo, v pohodě, vem si. Díky, že jsi na mě počkal. Zase mám oříši. Už ne. Já nevím, jak tohle mám udělat. Ale musíš skočit až úplně... Nesmíš umřít. Ne. Oh yes. Nevím, jak se to stalo, ale... Yes, nesmrtelnost. Čau. Tak čau. To je moje. To je moje ta nesmrtelnost. Počkej, to seš ty? Jo. Aha. Dobrý, počkám tady na tebe. Já myslel, že ti utíkám a ono nic. Gamere, ty mi bereš všechny houby. Všechny, tak běž. No a jsme zase u hvězd. Teď, když se mi mohla hodit ta houba, protože ty zemřeš, tak...
Už jsem myslel, že to zvládneš. Tak mám teď asi počkat, předpokládám, co? No, asi co? Počkej pro jistotu. Raději. Nám došel čas! Právě. Nám došel čas, ne. Jo, my už jsme vlastně v checkpointu. Tak to je cajk. Aha, tady nemám, jo, my jsme od checkpointu, nic. Pojď a vyskoč tam. Vyskoč tam! Dobrý. Kámo, jak nice. No. Teď by se nám hodila houba, nebudu lhát. To je tady, ne? Tak ne. Jo, tak už vidím, vydrž, jak to... Vydrž. Chci si vzít svoji houbu. Dobrý. Kdybych ti sebral, že? Bych nebyl rád. Ne, to najde, kámo, to hvězda. Ne. to je čistý utrpení ta hra, ale trochu se mi to líbí. 3+. Tři. Plus. Je to od 3 let. Pokud jste japonský děti, tak jste asi na stejném skillu jako my. Neurozumíme tím japonský děti? Oni možná budou mít větší skill jak my. Dobrý, jsem u dalšího checkpointu. Je to v klidu, gamere. Jsem u dalšího checkpointu. Za chvíli ti přijde tvoje houba, jenom se ke mně napinkej. Nechceš to přeletět? Jo, klidně. Jo, jako předtím, tak ty se můžeš dát do toho, do bubliny a já to přeletím. Jo, to se dělá. Pravej zadní nebo něco takovýho? No, levej zadní. To, jo, mám to. Tak běž. A máš tady houbu? Jo, to je, no, tak... Počkej. Počkej, jakože se dáš houbu a pak uděláš toto? Počkej. Jo, mám to. Dobrý. Kámo, mastermind. Okay. Jako, přišli jsme na takovou taktiku, kterou to jsme schopní oba dva projít. Nevím, jestli jako takhle, je to součástí hry, okay. Takže... Jo, no, můžeš. Jako vážně, ty prostě nechceš... Dej si tu bublinu. Tak to by bylo hodně hustý, kdybych tě tím omelem sundal. Počkej, já jdu. Ne, promiň. Vážně. Promiň, gamere. Počkej, já ti sundám tu žalu. Jo, dobrý, běž, leď. Musíš letět. Pozor, já tě prasknu. To nevadí, přeskoč. Počíš? Právě jsme přišli o možnost letání, gamere. Kámo, teďka jsme to pokazili, teďka už to nedáme. Ale... No, počkej, nebyl tam dole ta... Jo, tam byla ta... Nesmrtelnost, hvězdička. To ne, kámo. Skočíš. Double jump. Skočíš. Double jump. Yes. Easy jak dva špízy. Bum. Macha. Dobrý. Vezmeš si další oříšek, ale my ho nepotřebujeme. Přistaneš krásně. Skupíš. Líbí se mi, jak ta želva ještě tam mezi tím zatancovala. Rady, prosím, silnej zoom na tu želvu. Já jsem to pokazil. Gamer, právě si na mě kopnul želvu, já jenom jestli si z toho všimnul. Ne. Tak jo, nemám to jít teď, hele, dej se do bubliny. Počkej, jo. Tak. Letím za tebou. Dobrý. Oh, akorát. Chceš prasknout? Asi jo. Tak pojď. Hezky. Skill shot. Jo. Chápu, gamere, chápu. A. Teď yes, pojď. Já chci hořeškem, praskníme one up, teď. One up. Mám one up. Počkej, co se stalo? Já jsem přišel o život. Ne. Nebo jo? Nevím. Došli jsme do konce, to si myslím, že je to nejdůležitější a
já si myslím, že už natáčíme celkem dlouho. Asi to úplně stačilo. Díky vám, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, tak se můžete podívat i na Gameroof kanál. Natáčeli jsme tam další odvetu Mario Kartu. Můžete nám do komentářů napsat, co byste od nás dvou viděli. Hrozně rádi jako další hru. A jo, to je všechno. Díky, že jste koukali. Vidíme se zase příště. Čau. Mějte se hezky. Ahoj.